Zdar lidi, vítám vás u našeho challenge a jsem tu s oříškama a je tu Andy. Čau. Čau. A dneska bude challenge na papriku. Modrou. No, nějakou červenou papriku, vůbec nevím, co to je. Tak Mahutku. Nevidíte kameru. Tak můžeme si dát, ne? Dáme si chuť. No, to neseděneš. No tak začínej. Počkej. Ne, to všechno ne. A můžeš se pak ukázat do kamery. Asi mi do ruky. Takhle. Počkej. Vypadá to hnusně, ale... Ne, nic se to musím si volat. Měla si vzít čilišťávo. To sní, možná. Bude debilní. To bude hnusný. Takhle. Dobře. Já mám jako obvykle nejvíc, no. Tak jo, no. 3, 2, 1. Já srandu. Já nemám Ne, tak on to nedá. 3, 2, 1, teď. To je bez chuti úplně. To málo, vole. Jo, já jsem červozubka. A já. Takový ty. To jako mločka. Pozor, jo. A já to sněd. Já taky. Teraz jako nevysypíš, ne? Bylo to dělat, Dělej, vole. Tak a mezi tím. Co? A mezi tím, než jak si vyplákne držku, tak on taky to. Jo, tak my budeme pro vás točit videa, vlogy, challenge a takhle. Lajkujte, odebírejte, když se vám to nebude líbit, tak dejte palec dolů. Jo, jasně, dejte, prostě dávejte lajky a pište do komentů nápady.